na to jako posluchač? Jako účastník si myslím, že tohle se vyvedla, tahle akce, kde jsem se setkanil, kdyby to napoběhlo trva do dnešního dne. Myslím, že atmosféra je tak vynikající, lidé přicházejí hodlivě, hodlivě tady, setkat se, popovídat si a spojit své názory a touhy, které tady dokázají všem vyjádřit hlubokým nadšením.